Vítejte na naší konžské lokalitě. Tohle je řeka Dža, tohle je kamerunský břeh řeky a tohle to jsou peřeje a soutězka, kde má vzniknout přehrada na výrobu elektrické energie. Upřímně doufám, že se to nikdy nestane, protože lesy tady okolo jsou plné slonů, goril, šimpanzů a je to tady je to tady prostě úžasný. Ahoj. Zambaja Lobby, tak se jmenuje expedice, kterou několik let už vedou čeští vědci v Kongu. Projekt Expedice Neuron několikrát na ten projekt podpořil. A se mnou právě teď tady sedí Tom Junek. Já tě zdravím, ahoj. Ahoj. Abychom si mohli popovídat jednak o tom, co to vlastně znamená Zambaja Lobby a také, co si pod tím představit, co sebou nese ten projekt, který tam ty a Artur Sněgoň vlastně vedete. No Zambayalo by to je název, který vymyslel Artur. A je naprosto geniální, protože v češtině to znamená prales zítřka. Uh -huh. a, a my s Arturem jsme hrozně dlouho chodili kolem sebe. On odjel do Konga, do Afriky, prostě jezdil tam na kole, na Kánoji, na všem možném. Tak nějak jsme o sobě prostě na dálku věděli a potom jsme se někdy v roce 2018 konečně potkali někde v kavárně a bavili jsme se o tom, že prostě, hele, on je v tom Kongu teď a a vypadá to, že by tam mohla být nějaká docela zajímavá práce, hlavně co se týče monitoringu zvířat, um, tak co kdyby jsme vymysleli dohromady nějaký projekt, protože za tu dobu, kdy on v tom Kongu byl, tak tam začalo jezdit x různých lidí, které prostě my všichni známe. A nás tak napadlo, že vlastně by teda tomu asi slušelo dát tomu nějakou fazónu ty lidi spojit dohromady ty aktivity, které tam jsou, nějak pospojovat, vědět o sobě víc, co vlastně se tam děje a udělat z toho takovou jako uh, takovou takový jako větší projekt na který samozřejmě potřebujeme peníze uh, a začít tam dělat něco jako systematického něco co může přinést data pro různé partnery pro uh, pro studium biodiverzity a tak dále. takže vlastně takhle to nějak začalo v roce 2019 jsme tam byli poprvé měli jsme sebou větší skupinu lidí uh, a Povedlo se nám vlastně, kromě toho, že jsme proskoumali jako různé oblasti v tom Kongu a, a podívali jsme se jako na, na různou úroveň jakoby zprávy těch území, jakože komunitní les, rezervace, koncese dřevařská, národní park a tak dál. tak jsme si tak jako osahali ten rajon a začali jsme přemýšlet nad tím, že by to bylo dobré mít nějakého jako většího partnera, pro kterého bychom mohli dělat nějaký servis a dát do toho prostě tu svoji erudici a ty a, a, a prostě ty naše postupy. navázali jsme spolupráci s WWF, se Světovým fondem pro ochranu přírody, který právě na severu Konga, na území, které jsou pod dřevařskou a těžářskou koncesí, tak vlastně se stará o nějakou jako správu té, té zvířeny, dejme tomu, nebo toho, toho území, té přírody. A protože pochopitelně je to poměrně okrajová záležitost, není to žádný jako prominentní národní park a pro, uh -huh, podobné, uh -huh. tak, tak oni na to mají velmi limitované zdroje. A nám to vlastně umožnilo tam přijít s tím a říct, hele, tak my vám se tady postaráme prostě o to, co vy nestíháte, protože vám jde hlavně o tu ostrahu a to, aby se tady nelovili sloni. Ale vlastně už moc neřešíte jako ten vlastně ten stav, té komunity těch zvířat a tak dál, tak my vám budeme prostě dělat de facto takovýhle servis a budeme to, budeme to dělat pro vás. Takže my jsme s tímhletím začali už vlastně v roce 2020 de facto a začali jsme monitorovat de facto, začali jsme monitorovat území těch koncesí, které jsou v podstatě do budoucna důležité pro to aby jako přirozený koridor propojovali velké chráněné území, mm -hmm. velké, velké národní mm -hmm. parky, které jsou mm -hmm. jeden je v Kamerunu, jeden v Gabonu a jeden v Kongu. A Um, už se několikrát stalo, že prostě tam ebola vyhubila třeba populaci goril na některých územích. A bez toho, aniž by ty území byly propojené jako funkčním koridorem, no tak vlastně by to bylo hotové. tak ty gorily by, by tam, se neobnovila, tak by to se neobnovila, by tak by prostě ty gorily vymřely. Takže my vlastně jako působíme na místech, které jsou ty potenciální koridory, sbíráme tam data pomocí fotopastí, akustických nahrávadel, pozorování a tato data pak předáváme dál. A vlastně tlačíme na to, aby aby tato území byla zachována do budoucna uhum, uhum. Jako, jako vlastně funkční koridory pro, pro ta velká zvířata, aby, aby ten ekosystém mohl fungovat jako takový. Takže výstupem toho vašeho projektu jsou informace o tom, jaká zvířata tam jsou, jak se pohybují a případně jak fungují různé typy územě správních celků v dané oblasti. Je to tak? No to, jak fungují ty územně správní celky, to, to úplně my neřešíme, ale my spíš jako řešíme to, jaký vliv mají jaké lidské aktivity na ty, na ty populace těch zvířat, protože mm. prostě my opravdu z těch dat jsme schopni vidět to, že zkrátka, když máš někde koncesy na, na těžbu zlata, což na takovém místě působíme, máš tam čínskou firmu, která to tam těží, přiveze si tam uh, armádu 100 dělníků z vedlejšího Konga ještě navíc, tak tenhle ten tábor lidí, který tam žije tak potřebuje maso z lesa. A naprosto jasně se ti tam roztáčí spirála vlastně toho, toho, neudržitelného vylovování zvířat z toho pralesa, které dřív bylo vlastně jenom pro účely té místní komunity. No. Maximálně to poslali bratranci do města, ale najednou ti tam prostě vznikne jako nový městečko, který má tu svoji spotřebu a ti lovci vlastně začínají lovit, pro, začínají lovit komerčně. A tohle to potom my vidíme vlastně na těch datech z těch fotopastí, vidíme, že tenhle ten druh zvířat ti najednou z toho lesa začne mizet, protože prostě je tady ta poptávka. Ahoj Skunga. Říkal jsem si, že bych vám asi měl možná popsat, jaký to je být v pralese. Tak prales hodně bolí. V pralese padáte, vyvrkáváte si kotníky, dislokujete si kolena, máte puchyře jak prsty veliký, slejzají vám nechty, prales vás řeže, škrábe, píchá, Jenom v našem kempu máme tak pět skupin budavýho hmyzu, to nepočítám ravence, nepočítám škorpiony. Máme tady zelený mamby, máme tady gabonský zmije, čtyřmetrový krokodýla, se který máme uzavřený pak to neútočení. Když tohle to všechno dáte a, a zjistíte, že to máte rádi, tak jako my, tak pak třeba za den potkáte tři skupiny goril, jako se nám to povedlo teď předevčírem. Ale jestli do se přijdete s tím, že ho budete výjídat, že, ho budete, že v něm budete lovit pro nějakou absurdní čínskou medicínu, tak ten prales má pro vás připravený ještě takové věci, jako jsou koronaviry, jako je ebola například. Je potřeba ten prales nechat být. Je potřeba ho nechat být v jeho majestátnosti, je potřeba ho chránit, protože ho potřebujeme. Nechte prales být. Výhoda, nebo Jedna z věcí, co se mi prostě líbí na tom tvém projektu, je to, že se na to místo vracíte. Když jste se letos vrátili z té zatím poslední cesty do Konžského pralesa, s čím jste se vrátili? Z nějaké pozorování, změny, vývoje, jaké jsou ty nejnovější zážitky? My máme to velký štěstí, že jsme se dostali do místa, které je plánované na to, aby bylo oficiálně chráněné. Jo? Na kamerunské straně je Národní park, na konské straně ještě není a je tam vlastně místo, tam se, tam se, dotýkají dvě dřevařské koncese a každá z nich každá z nich vyčlenila takový trojuhelník toho svého území na to, že to je, že to je území pro ochranu zvířat. Na tomhle území je plánováno to, že, že bude prostě oficiálně vyhlášený, pod jakým statusem to, to, o to v celku nejde, nějaká rezervace a na tomto místě jsou takzvané saliny, což jsou otevřené prostory v lese, které jsou důležité z několika, z několika hledisek. Ty saliny, to jsou vlastně jediná místa, kde v tom pralese ty můžeš vidět slony na otevřené ploše, nebo gorily, nebo guerezy třeba. A, takže je to zajímavé, jako jak pro vědce, tak pro potenciálního ekoturistu, který vidí něco tak, výjimečného. A samozřejmě jsou zajímavé pro pytláka. Mm -hmm. Takže my tady vlastně na, na, na té salině, která je ještě navíc samo, sama o sobě jako zajímavý fenomen, protože je tam minerální lis, na který chodí zvířata za nějakým účelem doplňovat minerály, ale třeba si i hrát na otevřené ploše a podobně, tak, tak ta salina vlastně je něco, co, co ti združuje jako velmi aplikovatelný uh, velmi aplikovatelný uh, jako informace který my se snažíme vlastně na to místě vybádat. Jo. Takže teď jsme soustředění tady na tuhle oblast, která se jmenuje Subja. Pracujeme na těch salinách, zjišťujeme vlastně, která zvířata tam chodí. Máme už osazené fotopasmy úplně všechny ty minerální lizy třeba na jedné salině, takže prostě mm -hmm. takhle detailní výzkum nikdy nikdo na, na salinách nedělal. Zajímá nás samozřejmě prostě to, jaký vliv má prezence lidí, dejme tomu na blízké řece, kudy jezdí. A vidíme už z našich dat třeba to, že prostě salina, která je blíž a je víc otevřená, tak na ní prostě sloni prakticky ve dne denního světla vůbec nechodí. A stočí tam jenom ten pohyb těch lidí prostě. Ano, mm -hmm. jednoznačně. A ukazuje se to, protože na té salině nám i nějaké fotopasti ukradly, takže prostě <laughs> vidíme to, že tam jako jako opravdu ten <laughs> zjevný důkaz. <laughs> zjevný důkaz samozřejmě lidské činnosti. A to se bavíme ale o tom, že jsme 50 kilometrů hluboko v divočině ano. Po, po řece proti proudu řeky, za, za níž je hranice a nikam to nepokračuje, jo? takže mm -hmm. ti lidé prostě těch 50 kilometrů po té řece urazí proto, aby, aby tam jako něco dělali třeba ukradli fotopasti, jako evidentně prostě nechtějí být u toho zaznamenaný. Takže tohle je, je jako nádherná situace, ve které teď jsme, protože my vlastně těma našima datama můžeme podpořit vznik toho chráněného území, můžeme ukázat těm místním komunitám, hele, když to budete chránit, tak tady můžete mít prostě pozorovatelnu, můžete sem vodit turisty, uvidí tady zvířata, ale musíte to chránit, protože jinak vám to budou na tu pozorovatelnu líst pytláci a, a bude, to, bude to špatně. Tak ahoj ze Saliny, všechny vás zdravím, máme tady hotovo. Všechno zařízení je nainstalované, všichni jsme to přežili a vracíme se zpátky domů. Díky za podporu a těšíme se na skladání. Ahoj.